Diváci jsou tady! Jedeme písek, jedeme písek, jedeme. Písek, pojďte, bojujeme, že jedeme. Nevadí, pojďte, jdem, uši, jdem. Thank you.
pojďte, přitlačíme, písek do toho! Dobře, Jakube. Pojďte, jedem, kluci, pojďte, zaberem! Písek do toho! Písek do toho! Line up!
Pojďte, do třetice dáme gola! Ta koncovka, vej, vždycky. Nevadí, pojďte, jedem kluci, jedem, jedem, bojujeme, makáme, to přijde. Písek do toho, písek do toho. Ještě jeden! Ještě jeden! Ještě jeden! Je to lepší fotbal než ty starší? No takhle, ty naše kluci jsou jako lepší než ty jejich starší. Jde o to, co ty vary jim dovolej. Lejno.
Thank you.
ještě jeden! Ještě jeden! Bylo pěkný. Pojďte Písek, zaberem! Písek do toho! Písek do toho! Thank you.
kluci, pojďte jedem, písek jedem! Co? Písek do toho! Písek do toho! Já myslím, že taky nevím.